Sestavování nové Evropské komise se poněkud zadrhává, alespoň pro někoho, protože europoslanci odmítli podpořit bývalou slovinskou premiérku Bratušekovou na post místopředsedkyně pro energetiku. V zápětí rezignovala. Problémy má také maďarský kandidát. Bruselská kuchyně má vysoké renomé. Místní si vybrané menu vychutnávají a nikam nespěchají. Stejně se s politickými menu kandidátů do nové Evropské komise vypořádali i europoslanci. Jeden chod odmítli, bývalou premiérku Slovinska, protože prý energetice nerozuměla. Signora Bratušek je stata bocciata perché ha fatto un'audizione nella quale ha mostrato di non essere idonea sul piano della competenza. Nahradit by jí měla slovinská europoslankyně Tanja Fajonová. V zákulisí se na tom dohodli evropští lidovci, socialisté a budoucí šéf komise Juncker. I když kandidáta má navrhovat členská země, Slovinsko už protestuje. Mužský náhradník nepřipadá v úvahu, aby se Junckerova komise udržela aspoň 9 žen, jako má ta současná Barrosova. It's 9 now. So 8 then you are not proving that you are up to date, so to say. Junckerově komisi hrozí i další riziko, přeskupování postů. Europoslanci se zaměřili i na maďarského kandidáta na eurokomisaře pro školství Tibora Navračiče. Chtějí mu odebrat oblast evropského občanství. I don't believe that it is a snap of the face to Hungary. I think so that we are quite realistic, everybody expected. I když Věra Jourová patřila mezi skupinu navržených eurokomisařů, co měli v europarlamentu problém, změny by se jí týkat neměly. Ve Štrasburku se přitom mělo podle plánu hlasovat o Junckerově komisi už za 14 dní. Čas tak hraje proti nové Evropské komisi. Tady v Bruselu se mnozí ptají, jestli se Jean-Claude Juncker bude schopný ujmout vlády nad nejmocnější institucí půlmiliardové unie, jak si naplánoval, tedy od 1. listopadu, a nebo ne. Bohumil Vostal, Česká televize, Belgie. K tématu tu ještě s námi chvíli posedí tedy europoslanec Petr Mach, kterého tady znovu tedy vítám, ale přišel k němu také europoslanec Pavel Svoboda z KDU-ČSL. Vítejte, hezký večer. Dobrý večer. My jsme slyšeli, že frakce evropských lidovců a socialistů, vy jste součástí frakce evropských lidovců, se dohodli na jiné kandidátce nebo kandidátovi za Slovinsko a předložili ho Slovincům jako kandidáta, ale slovinská vláda říká, že to je nepřípustný nátlak. Vy jste se opravdu na něčem takovém podíleli, že jste nějaké zemi vybírali za ni kandidáta do Evropské komise? Já jsem se na tom rozhodování nepodílel, pokud se tak stalo, tak samozřejmě je to návrh, který musí ta členská země Slovinsko akceptovat. Musí to být formálně její návrh v každém případě. Je to mimořádná věc, že Evropská komise, Evropský parlament, pardon, navrhuje členské zemi někoho? Tak obvyklá situace to není, ale může to souviset s tím, že Evropský parlament po Lisabonské smlouvě mírně posílil, takže se více jaksi zasazuje o chod věcí evropských. Co se stalo, nebo co se povídá, že se stalo v kuloárech Evropského parlamentu paní Bratušekové, že její nominace nakonec nevyšla? No, já mám pocit, že to může být i, že to můžou být její slova o tom, že Slovinsko nepřijme záchranný plán EU, že nechce být kolonií Evropské unie. Možná ztratila podporu doma, když vlastně byla nominovaná odstupující vládou, ale byla to každopádně nějaká politická hra právě eurolidovců a eurosocialistů, kteří po nátlaku asi těch euroliberálních kolegů se rozhodli jí vytlačit. Prosím vás, paní Bratušek předvedla mimořádně slabý výkon při slyšení, tak slabý, že naprosto velká většina těch poslanců z příslušných výborů ji odmítla, přibližně nějakých 120 ku 12 byla ta čísla. Odmítli by ji, kdyby jejich šéfové, jejich frakcí jim řekli, není úplně ideální v rétorickém projevu, ale máme tady dohody, podpořme ji. No, rozhodují se evropští poslanci skutečně každý za sebe? U nás v Evropské lidové straně bylo jasně nastaveno kritérium, že každý kandidát má dostat šanci a máme soudit podle toho, jaký výkon předvede při takzvaném grilování. Vy jste použil, pane Machu, slovo politické hry a teď nevím, jestli jsem četl správně řeč vašeho těla, ale bylo to předpokládám s jistým odsudkem politické hry. Co je na tom špatného na politických hrách? Přece když se někde dělí moc a když ta moc je distribuována voliči mezi jednotlivé frakce, tak je logické, že ty frakce se nějak domlouvají. I v Česku to přece takto už 25 let funguje. To je v pořádku, pak ale nepředstírejme, že její výkon byl mimořádně slabý, zatímco výkon ostatních byl údajně perfektní. No nebyl, stejně slabý asi byl výkon paní Jourové. Myslím si, že v tom nebyl velký
velký rozdíl. Já jsem si četl to její slyšení, ne, že bych tam byl osobně, nejsem členem výboru, který by se účastnil toho slyšení, ale pečlivě jsem si to četl, ona se nestaví kriticky k jaderné energetice, možná prostě někomu vadila, no. Myslím, že srovnávat výkon paní Bratušek a paní Jourové je v podstatě urážka paní Jourové, protože tak slabý výkon, jaký předvedla paní Bratušek, to Evropský parlament jak si přijde. Já nechci vypadat jako někdo, kdo lpí na paní Bratušek. Mně je to úplně jedno. Mně připadá směšné, že chce někdo Slovinsku diktovat, když podle smlouvy Slovinsko má právo dominovat. A zejména mi připadá směšné, že po Slovinsku se nyní chce žena. Že Slovensku se říká, vy musíte nominovat ženu, aby nám to genderově vycházelo. To je prostě směšné. Když tady zaznělo slovo nebo jméno paní Jourové, tak Pavel Telička, když mluvil před pár dny v České televizi o těch zmatcích na jistých pochybách, které v jednom, minimálně v jednom europarlamentním výboru vůči paní Jourové byly, tak řekl, že jeho teorie je taková, že ty pochyby, a předpokládáme, že tady v případě paní Bratušekové byly ty pochyby ještě potom silnější, tak jsou součástí jakési taktické hry, kdy jednotlivé frakce mají tendenci a priori možná trochu preventivně odstřelovat kandidáty jiné frakce, aby si vytvořili lepší vyjednavací pozici, aby jim ta druhá frakce neodstřelovala jejich kandidáty. Je to tak? My jsme tendence k takovéto hře viděli především u socialistů, kteří představili poměrně slabého Piera Moscovici, francouzského ministra financí, který je mimochodem tedy odpovědný za současnou finanční mizérii, nebo spoluodpovědný za současnou finanční mizérii Francie, a potřebovali hrát takovéto hry, aby ho udrželi ve hře. To je pravda. Já tady zdůrazním, že na rozdíl od Petra Macha, i když možná mu teď něco podsouvám, já slovo tedy politická hra považuji za naprosto legitimní, ale to je možná takový špílec ode mě, ale politická hra. Když tedy teď kandidátka, zdůrazníme, paní Bratušeková je součástí Evropské liberální strany, když kandidátka evropských liberálů takto pohořela, dodejme, že to možná je tedy i ponižující, může to ohrozit nějak fungování oné koalice nebo aliance mezi evropskými socialisty, lidovci a liberály? Zatím se nezdá, že by to mohlo ohrozit, protože i liberálové si uvědomili jaksi omezenou kompetenci paní Bratušek, takže předpokládám, že prostě ta nová kandidátka, která vzejde ze Slovinska, bude akceptovatelná i pro ně, byť třeba nebude z jejich. Vy už víte, že to bude žena teda, jo? Tak to jméno tady bylo řečeno, já to nevím, ale je jednou z podmínek, které si Evropský parlament, jehož vy jste členem, ano, klade, aby bylo dostatečné zastoupení žen i právě v Evropské komisi, takže z toho to vyplývá. Předpokládám, že jako strana, která je euroskeptická nebo kritická vůči současné evropské integraci, asi nebudete mít nikdy dychtivě vroucný vztah k Evropské komisi, sestavené žádným Claudem Junckerem. Ale ta otázka, kterou teď budu pokládat, je trochu jiná. Vyplatí se sledovat, jací lidé tam zasednou? Jde o lidi? A nebo jde o program? A pokud jde o program, je tam něco programově nosného i pro třeba diváky Událostí komentářů tady v České republice? Já jsem poctivě položil paní Jourové několik otázek, a to průřezově, ne jenom k té genderové rovnosti, kterou jí přidělili, ale k otázce, jestli by podpořila dobrovolnost eura, aby Česká republika nemusela ho povinně zavést, jestli je pro kvóty na biopaliva. A čekal jsem, že třeba v nějaké otázce odpoví rozumně, jako že kvóty na biopaliva jsou hloupost, nebo že by jí nevadila dobrovolnost eura. Ale ona ve všech těch otázkách odpověděla tak, že jsem si prostě jenom musel povzdechnout a říci, že nebudu mít radost, když takový člověk bude v té Evropské komisi a tím pádem bude podsouvat Evropskému parlamentu zase takové směrnice, které budou zhoršovat náš život. Ale zpátky k té otázce, jde o lidi, o jména, anebo jde o program, který je nezávislý na jménech? Agenda komisariátu? Ne, já ty lidi neznám a já jsem se neptal paní Jourové s ohledem na to, jak ona se jmenuje, nebo odkud pochází, nebo jaký je její soukromý život. Stejně taky mě to jedno u paní Bratušek nebo u kohokoliv jiného. Já se jich ptám na to, jak se budou chovat v jednotlivých věcech a co budou prosazovat. Pavel Svoboda, Petr Mach, europoslanci za Českou republiku. Děkujeme vám. Naschledanou. Naschledanou.